그거 주소지 들어 있어. 잠깐만.
to nezachrnu, ale získám čas na další hledání. To bude rozbitý nejprost. Kurně. Ach jo!
Je to strašně úzký. To pro jednoho, ty vole, najdi si svoje, kurva.
tam dost ještě. Sice.
když mě píci.
Musím si vždycky nechávat víc vešky, než si myslím. Mnohem. Proč? Protože je to tady.
Ty vole. Ah, jo. Potřebuji na záchod. Potřebuju na záchod. No, pěkný.